Já připravím hlavní hod, ale musím ještě dodělat knedlíky. Na tohle jsem moc zvědavá. Za mě je to velký risk si vybrat takovýhle předkrm, protože ne každý vyhledává syrové maso. Dneska bych si dala úplně všechno, protože mám strašný hlad už teď. Nervy už trošku pracujou. Nudličky ty se mi vůbec nepovedly. Prestreté. Dnes o 17.50 na Jojke.